Ahoj, tady je Radžniš, já vás srdečně zdravím, vítám vás u Sojky. Tak se podíváme, co nám ta Sojka chce povědět. Hodí mi to teď zamíchat ty pírka. Ještě mi chodí. Víte, co oni dlouho byli v té skleničce teď a možná potřebuju trošičku vzduchu, jako aby ta energie nebyla zatuchlá, nebo nevím, jak to mám říct. Oni teda nesmrdí ty pírka, abyste si nemysleli. Jo, oni nemají žádnou jako vůni, ale ta energie je jako hodně stagnující. Tak vlastně jsem si udělal takovou zahrádku dneska Krakonošovu, akorát že Sojka tady dopadla mnohem hůř teda. Ale mohli bychom si představit, že ta Sojka postrácela v průběhu času nějaká pírka, i když my víme, aspoň ti, co sledují Sojku od počátku, že tyhle ty pírka jsou z jedné Sojky, která zemřela v lese v Jizerkách. Takže jsem jí poděkoval za ty pírka, máme je tady. A pomocí nich věštím. Tak, a teď jak si tady s nimi tak jako hraju, tak mi přijde, že vlastně mám do nich vnést jakýsi soulad. Jako abych z celkového obrazu těch pírek cítil klid. Takže vlastně vy můžete využít ten čas teď k tomu, že se něco uvnitř vás s tím, jak se díváte na ta sojčí pírka, přeskládá. Jo. Že jsou to nějaké nosiče, na které se napojují vaše vnitřní energie a tím, jak s nimi hýbu, tak se vlastně začínají i hýbat vaše vnitřní záležitosti. Je to jako kdybych pohyboval něčím uvnitř vás. Ale jde o to vytvořit tady v tom prostředí soulad energetický. Je to v podstatě, mi chodí taková magická práce, že nakládám na dálku s vašimi vnitřními bločky, pokud se tomu otevřete. Nechodí mi, že bych tady pracoval s něčím, s čím někdo nechce. Tak. A vlastně se tím odstraňují blokády nějakého neúspěchu. Že se vlastně otevírá prostor k řešení nějakých věcí. Takže dneska to je i takové není to věštba. I když to chci říct, jako že to není věštba, s tím nejsem v souladu. A mně přijde, že věštby můžou mít i vyšší účel. Jo, že nemusí být to věštby zrovna toho druhu, že něco vyjevím. Jakože vyjevím něco slovem. Věštba může být i vyjemová. Něco jako že k řešení té situace stačí jenom něco pouspořádat uvnitř vás. A pak se začnou prostě jenom věci dít. Šťastný ten, kdo se teď kouká, mi chodí říct. Šťastný ten, kdo se teď kouká. Chodí mi, že se bude něco ještě měnit v noci.
Jo, tedy následující noc, kdy vy půjdete spát, tak se tam ty věci budou ještě přeskládávat. Je zajímavé, jako jakým způsobem se chtějí poskládat. Že bych si dokázal představit jako na oko hezčí obrázek, jestli mi rozumíte. Ale ono to není cílem. Cílem není vytvořit na oko dobře působící obrázek, ale energeticky to má nastolit harmonii uvnitř vás. Takže nejde o to, aby tady byl vám příjemný obraz, ale aby uvnitř vás byl dobrý pocit, což je můj cíl. Ten dobrý pocit pak přinese to, co chceme. A chodíme, že i opětovné přeskládávání těch záležitostí vlastně rozpouští nějaké bloky. Jo, že nejde ten obraz sestavit hned jako na první dobrou. Že je to přeskládávání vlastně překážek, mezi kterými teče emocionální voda. Jo, už je to v pořádku. Takže teď si zhluboka nadechněte. Nemusí to být rychlý nádech, může být pomalý, ale hluboký. Vdechněte ten výsledný obrazec. Možná si zavřete teď na chvilinku oči a jenom si ho uvědomujte ve svém srdci. Zase si je otevřte a zase znovu nádech a zavřít oči. Uvědomte si ten obraz v srdci. A teď si představte, že ten obraz ve vašem srdci pulzuje, že vytváří takové energetické vibrace. A že ten obraz začíná léčit ve vašem srdci. A on se vlastně roznáší do celého těla. Jo. Dobrý. Mně přijde, že takhle to jako úplně stačí. Ještě koukám, jestli tu je něco, co bych měl sdělit, ale snad jenom mi chodí, že nejdůležitějším pírkem bylo toto. Toto bylo nejdůležitější pírko. Takže zejména ten, kdo na něj zaměřoval pozornost, tak zejména tam to léčení bude probíhat jakoby nejsilněji. Ve smyslu ne energetické síly, ale jakože bude nejpůsobivější v tom celém svém rozmezí, v té celé své škále. Tak jo. I mě to překvapilo, přátelé. Budu se těšit příště. Pa, pa, pa.